Náš kolega houslář Jaromír Jo, který bohužel zemřel před 2 lety, vymyslel ten koncept, že ta soutěž nebude anonymní a že všichni ty houslaři přijedou, že tam budou a že budou řezat na místě houslovou hlavici. Takže z toho udělal úžasnou společenskou událost. Je me suis inscrit à ce concours parce que j'ai trouvé que l'organisation était très bien faite et originale. Cette idée d'avoir un échange entre les participants est je trouve essentielle pour tout luthier, pour pouvoir progresser, échanger et aussi pour le jury parce que pour moi c'est 3 personnes que j'admire énormément, donc c'était très important pour moi le jury, le fait que ce soit ce jury-là. Et l'idée aussi de faire une tête. Ça, c'était une expérience un peu particulière pour moi, mais je pense que de l'extérieur, c'était très beau de voir toutes ces personnes faire une tête en même temps. Ça devait être assez drôle. Z ty hlavy, když vedle sebe dáte 5 jiných od dalších mistrů, tak zjistíte, že se každá liší. Takže je to vizitka houslaře, je to, hele podívej, takhle to umím. To, že se dneska tady soutěží v řezbě houslařské hlavy, to není náhoda, že vyřezat krásnou hlavu je velký kumšt. Jedním z pilířů naší soutěže je i přímá účast soutěžících na bodování společně s Mezinárodní odbornou porotou, tudíž přebírají plnou zodpovědnost za výsledky soutěže. A porota, kromě své tradiční funkce, přebírá i roli mentora, to znamená osvětluje soutěžícím způsob bodování, jak se dívat na jednotlivé detaily, ale také jak se podívat na nástroj jako na celek, jako na umělecké dílo. Je jednoduché podívat se na housle a říct si líbí, nelíbí, ale soutěžící musí vlastně rozlišit mnoho detailů a přesně definovat to, co vidí na více než 30 nástrojích, což je velice obtížné. Běžná soutěž je o tom, že pošlete housle do soutěže, můžete je tam přinést, ale stačí, když je pošlete poštou. A teď se vlastně nic neděje. Ta soutěž probíhá za zavřenými dveřmi a všichni jenom čekají na výsledky, pak je udělení cen a pak je maximálně nějaká výstava. Jo, takže ten prostor pro to společenský, pro to bytí spolu, sdílení nějakých informací, utvoření si těch společenských vazeb je minimální. Takže my naopak stavíme tuhle soutěž na tom, že maximalizujeme ten prostor. A ty všichni lidi jsou prostě 4 dny intenzivně spolu, seznámí se, můžou sdílet prostě všechno možný, profesní i neprofesní. Před 15 lety světu, abych tak řekl, vládl kremonský trend, to znamená, ty housle mají určitou vizáž, určitý lak, nějak způsobem vypadají a celý svět se snažil přiblížit a to už dnes neplatí. Takže jsem si tady ověřil, že i v té klasické záležitosti, jako jsou housle, vlastně existuje posun v trendech zpracování laku, určitého názorového výrazu. Because it's a beautiful work of art, the violin, we look for sculpture, for details, for quality of varnish, quality of the scroll, how is it cut, does it have personality? There are many aspects. But now the next step is to come because we want to listen to them. And that will be this afternoon in the concert house. Se to těžko prostě měří, jako zvuk, že? Ten kvalitní, který je dobrý, špatný, co hraje tu roli a na tom je to vlastně hezký na těch houslích, že sice jako spoustu věcí dokážeme dopředu ovlivnit, ale jako na 100% stejně nikdo nikdy nedokáže říct, jaký ten výsledek dopředu bude. Že?